te suspi pe prima în rad, ajunge să dăm căciune, apropie o lume o mine. Máš Elišku? Jo, Eliška, prejdeme papat k tobě. Tak tohle já podržím. A to je naše, to asi není naše. Ne, tamhle to pivo to držíš. Je. Jménem krále Filipa čtvrtého Sičného. A máte oba dva monitory na jeden, jo? Teda. Obojku, jo? Oba stejně. Tak pro malinko. Rádio. Ale já si jenom chci tady propít. Jo? Vojta jenom prostě. Jo? Oba. Raz. Dva, tři. Tři, tři. Tři, tři. Co to je? To jsme trošku vyvalali rovníky. To nevadí, ale... Jo, že si na nějaký unrazíme. A prostě se jiné, no. Eli, to je tačkovo pivo. Jo. Já ty všichni vážně nemám rád. S vámi, bratři a sestry. S vámi. Kam jsme se to dostali? Kde to jsme? Tam. Kde to jsme? Pod hradí. Pod hradí, co je to za kraj? Boha, pustí kraj. Hele! Není to náhodou jeden z těch. Hele, jsi se, jménem krále Filipa tě zatýkáme. Králu Broska, nebraň se, nebo zhyneš. Ruku rozhadu. Unesli nám nějakýho z toho našeho bratra. Kolik Papeže Klementa V. tě vyzývám, mluv pravdu!
bez božíku. Proč vzýváte toho Bafometa, ďábla zvaného tam? Znovu pokoji, puste mě, nic se mnou dělám. Sivinec, zrouhačný. A to si teda odskáčeš, ti říkám. Odskáču. Co to děláš? Srandu si z vás dělám. Srandu si z nás budeš dělat. To si odneseš. Ty pře. Píšu si vše. Bez odneseš. Koho tam byl našeho bratra? Co mám odnes, pověz? Tak to jdeme říct ty svečně, co si mi upatřil. Legrácky se z nás budeš dělat. No to si vypiješ. Vypij ho tam, vypij ho. Ve víno. Vypil mi mé víno. Pojďte se ho. Na mocina. Trpké. Uj. První stupeň práva útrpného, nasaďte mu palečnici. Bože, dobrovolně, kde máte uschovány peníze? Nikdy jsem žádné peníze neměl a být nebudu. Lžeš, přitlačte. Je roztrknul ty prste. Kde je ten tvůj šéf, ten velmistr Molej? Lup! Jediný pánem je Bůh, stejně jako tobě! Lžeš! Vzýváš Bafometa, satana! Přitlačte! Kam jste schovali ten pánské poklady? Poles mi nezlomí! Přitáhni to! Nasaďte španělskou botu! Toho naučí mluvit! Bafina! Bože, pomoci tvému trpení. Bože, pomoci tvému trpení. Bože, pomoci tvému. Satanáše, dívá se. Víc. Znovu opakuji, jsem neprovedl. Ale provedl. Rouhal si se. Utahuj. Mláď. Přizvi. Přitlač, a ty probuj. Kde je vaše zlato? Ty vole, proč? Už se vzpomínám. Vzpomínáš? Vzpomínáš? Přitlač. Ještě nevíš. 20 ran holí dostaneš. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm, devět, deset. Prší ty. Stále nemluví. Já bych věděl, že je. Dobře, hoďte ho do kouta, nechte ho. Ty to natočíš? Že to uvidíme. Zítra přijdu a ty uvidíš, že si vzpomene. Já ty služby tak nemám rád, takže bych seděl vtečně a popíjel dobrého vína. Tak máš Eliško. Jo, tak přijdeš sobě věc. Eliško, projdeme papat k tobě. Tak tohle já podržím. To je naše, to asi není naše. Ne, tamhle to pivo, co držíš. Je. Jménem krále Filipa čtvrtého Sičného. A máte oba dva monitory na jeden, jo? Teda. Obojku, jo? Oba stejně. To je pro malinko. Jo? Rádio. Ale já si jenom tady pro pití. Jo? Dvojka jenom. Prostě. Jo? Oba. Raz. Dva. Tři. Tři. To nevadí, ale... Že si na nějakýho narazíte, tak prostě sejme, no. Elí, to je tačkovo pivo. Jo. Já ty šichty vážně nemám rád. Já vůbec. Slaven slovšeho. Vámi, bratři a sestry. S vámi. Kam jsme se to dostali? Kde to jsme? Tam. Kde to jsme? Na
radí, co je to za kraj? Boha, pustí kraj. Hele, není to náhodou jeden z těch. Ten blázen. Hele, dej se, jménem krále Filipa tě zatýkáme. Králův rozkaz. Nebraň se, nebo zhyneš. Ruku rozhádu. Krycárek. Unesli nám nějakýho z toho našeho bratra. Kolik krycárků? Děkuji, A také jsme si vysvobodili z našeho pána Aspěr. Pravda vždycky.